Ta původní myšlenka byla, že to bude taková jako odměna lidem z ústavu, protože oni jsou ti, na který stojí akademie, a když můžeme pro ně něco takového zorganizovat, tak je to radost. Myslím si, že jsou rádi, že můžou přijít, a to lepší teda pocit máme v akademické radě, když se to podaří zorganizovat. Slyšeli jsme tři skladby. Na úvod to byla skladba v české premiéře finského skladatele Rautavaary. Je zvláštní, že to byla jeho poslední skladba, kterou vůbec napsal, a nese název Na počátku. To je, myslím, vzkaz, takřka z jiného světa. A oni se znali s naším šéfdirigentem Pietarem Inkinenem. On mu ji věnoval jí orchestrům, kde Pietari Inkinen působí, a my jsme samozřejmě rádi, že jsme ji mohli uvést v české premiéře. Pak jsme slyšeli vybrané ukázky z opery Parsifal, Wagnerovské opery. A třetí skladba večera, Glagolská mše, ta Janáčková, tak to je samozřejmě domácí dílo, které má orchestr v krvi. Je to ovšem dílo velmi těžké. A to pro změnu byla premiéra pro Pietara Inkinena, který prováděl vůbec poprvé. This program was not an easy program for various reasons, but this Czech premiere Eino Juhani Rautavaara's last orchestral work written for my orchestras is very atmospheric, not technically so demanding. And then Janáček, this is a composer that you play one bar and you recognize immediately that Janáček. I mean, it is so original and in some ways so powerful and raw, and it's like nothing else, really. Já vás již nyní zvu na koncert, který se odehraje 6. června 2019, a mohu říct, že ten bude zase trošku z jiného soudku. Samozřejmě zůstávám na poli klasické hudby, ale trošku se přichýlíme k jazzu, Gershwin a tímto směrem, protože to bude koncert, který krom toho, že ho bude dirigovat dirigent Jan Kučera, tak přijede skvělý trumpetista, nositel Grammy, Arturo Sandoval. To je opravdu fenomén a to zažijete opravdu něco.